Čaute lidi, my vás tady vítáme s Buletem. Měl jsi pozdravit, ale to je jedno. Tak, my děláme takovou recenzi na náš serverík, že jo? Jo. Tam už můžete vidět náš... Budou tady natáčet 2 nebo 3 lidi. Jo, no. A tady je náš mrakodrap. Bude to taková i recenze a zároveň i informačka o tom, co budeme dělat za videa a tak, že jo, Martine? No, Bulete. Ty jsi taky chuja. A dneska ukážem tady bazének a tohle naše městečko. Tak pojď, Martine. Jdem skákat z bazénku. Tam si Jedensko. Jo, tak, my vám ukážeme teď skokánek, který je úplně vysoký, dál už to nešlo. Ty jsi to udělal tak vysoko? No, já jsem to udělal úplně nejvíš. Ale to dobrý pak. No, za těch 5 sekund pádu to stojí, no. Jo, to máš pravdu, tak, OK. Takže jdeme a jo, dáme si Game Mode 0. Jo. Okay. Zapomeň na to. Ty jako, já tě zapoju. Já už vím, k čemu jsou ty luky. Hej, ty vago. Martine. Bulete bych upřednostňoval. Jako. Takový šíp kolem mě letí. Je spadnu do bazénku, radši. Jo, bej. Jo, OK. Takže lidi, já si na něj vezmu... jo, já mám to jeho brnění. Hej, máš Game Mode 1. Tyjo, to je blbý. Headshot, do piči. Pojď se! Hej, ty máš meč, jako... No, mám meč, to je jedno přece, ne? No tak OK, taky si dej meč. A já si beru přilbu. A mizím radši. No, už nemám šípy. OK, no. No a zpátky k recenzi. Že jo, Game Mode 0. A ještě si dáme teda tu bitvu. Slíbenou, že jo. Zpátky k recenzi, takže dolů, Martine, jsem chtěl říct. Kavy! Dolů! OK, tak. Bitva. No, vidíš, taky si dáváš keja. Jo, a to vydám super. Jo, ne, škoda. OK, takže lidi, zpátky k recenzi, už je to nudný. A... Jseš nudnej. OK, tak, my budeme ukazovat tohle město teda. Takže, tohle je ještě nedostavěný barák na našeho kámoše ze třídy. Mého kámoše ze třídy. No, tvýho. A tady je můj barák. Tady to někdo zničil. To je furt někdo ničí barák. No právě. Že by si dal game. Tak, a tady mám už vybavení a mám ho už dodělaný. Tady je jaksi dům, další, zase Buletovýho kámoše, ale nějak mu to tady přerostlo. No, to je schválně. OK, tady mu to asi taky přerostlo. Sklidíme mu to, dělej, pojď. Tak jo, ať má lepší. Ať má lepší. Mně se to laguje, když do tebe koukám. Samozřejmě s kreativem mu to sklidíme. A do háje. Já mu to tady zničil. To nevadí. Tak jo, já jdu nahoru. Do řitě, já jsem zničil jeden blok na Tady tom. už má taky vybavení, možná má něco čistá. Co je na tom? Neřeknu. Nic.
ten joint je takovej, to vám můžu ukázat, je to skoro jako Herobrine. Tak. A vidíte, a jsem vibe. Jo, vidím jenom bullet magneta. My jsme tady pak měli ještě takovou, čekajte, lidi, já teď něco udělám. No, ale to budeme v další recenzi, protože tohle to už jsou poučeny a tak dále. Takže přesuneme se do dalšího domu. Okay. Ten bílo něco divnej je prakticky můj. Jednou jsem ho postavil. To je tvůj, který je hezký a můj je hnusnej. Jednou jsem ho prostě postavil a ani v něm nějak nebydlím. A tady máš dokonce i mapu. Je. Což je luxus. A proč tady máš jenom telku? No, mám tady i PC. Víš, že říkám, že tam nebydlím. A teď si přesuneme do Kadiboudy? Ne, nikam jinam. Do čínského domu. Zase ho postavil... Nejsme rasisti. Zase ho postavil spolužák Buleta. Přesně tak. Tím do školy. Tady má krásný výhled. Jo, může mít prostě dokonalá a honice, mám tě. Nemáš. Mám tě, jsem přímo za tebou, že jsem tě chytl už. Ne, nechytl. Tak a teď přesouváme do rozhledny. Prohlídky penisu. Já ti dám. Vždyť to tak vypadá. No, ale jasně, no, tak já se to nemůžu. Jo, pravda, stavil jsem to já a je mi to jedno. Nestavěl jsi to ty. No, dobře, no. Stavěl to tvůj brácha. OK, ale ten má jiný YouTube channel, takže teď jsem to stavil já. Tady je rozhledna, já vám to ukážu rychle, ať se už konečně někam přesune. No, tady je rozhledna na celou vesnici, mám i tam pointy. Já mu dám plán. Nebo ne, víš co, necháme ho tady hrát. Tak. No, ale on ti zase vybere zahrádku. To je jedno, tak mi vybere zahrádku, já mu dám plán. Tak, teď se přesouváme do mého domu. Který je skvost serveru úplně. No, není. Tady je, jak si moje zahrádka. No, která je na vybraná. Soliány. On mi to zase vybral, normálně. Já jsem si to tam zasadila, on mi to zase vybral. Lugine, na co je asi Soliány? Jo, tak, tady je zase výhledna a ještě je pak nahoře výhled, rozhledna. A teď jdeme do Buletového domu a to už pak bude konec, protože... Ne, a co město? No, to je jedno, prostě to už musí být konec, protože už máme hodně minut nahraných, takže jako víš. Tak. Ještě to není vybavený, dneska jsem to dostal. No, dneska jsi to stavěl. Jsem ti tady čarl ty hůlky. No, ty. To neví, tak čínská tradice takový to s pískem, jak se obdělává. Jo, čekej, já ti to tam dám zpátky. Jo, dělej. Já se podívat, jak pokročila moje farmička. Ovšem neřeknu na co, je to tajné. Dobře to roste, budu to najít hodně eviánek. Tak, už jsem si kývnul všechno, tady máš pak věci. Tak můžeme prozradit, že tam pěstujeme tak marihuanu. Ty debile! Jo, tady máš tak. A to bude od našeho serveru všechno. Pojď, tam, semka, za mnou. Tak, to bude všechno. A čau. Čau. Vypnul